Čau, Miki! Ahoj, Richie! Yeah! Man! Wow! Jo! Uí, čau lidi, tady je Richie a tohle je Miki. A chtěli bychom vám za prvý vám chcem poděkovat za... Kolik vlastně? 200 odběratelů. 200 odběratelů. Takže... Je to pro nás fakt velký číslo. Jako. Mega, ty vole. Mega. Ty vole, 200! Teď řekneme, proč je to video vlastně vůbec speciální. Úplně za prvý je to, protože my tu dneska neskáčem. Tak prdel. Ty vole. Pokračujem. Druhá věc, proč je tohle video vůbec speciální, je to, že ode dneška můžete začít psát otázky a úkoly pod tohle video nebo na Facebook stránce Primu.cz. Můžete tam třeba napsat Richie skoč backflip a nadej si kraťasy. V tom případě tam klidně můžete napsat hej Richie, vem flašku vody a polij Mikyho. Jo! Ty polím tady. Tady. Jo. OK. Takže těch otázek a úkolů tam můžete psát fakt hafo. Klidně i jeden člověk tam může napsat 50 úkolů, pokud bude chtít a budou dobrý. Hlavně tam nepište žádný sprosťárny. Taky sebevražedný věci. Jako. Přesně tak. A my pak vybereme těch 10 nejlepších a ty úkoly splníme. Ty otázky odpovíme. Schrnu to. Ještě jednou vám děkujeme za 200 odběratelů. Přesně tak. Super. Teď vám ještě řekneme jenom takovou maličkost, kde se můžeme potkat v budoucí době. Takže bude to 31. května na jamu Tarase v Říčanech. V Říčanech to bude? Tady někde bude takhle. Tady někde jam. Takhle. Tady všude možná. To bude líka. A 28. května to bude Art Moving, taky v Říčanech u Studánky, myslím, že 6. No. Je to prostě u hradu zbořenýho, dole tam na louce. Tam najdete někde, a když ne, tak nevadí. No, tak to příště. Ale ty fakt luxusní Říčany teď jedou, prostě všechny parkourů, jak se Říčany, že jo? Říčany, všechno. Takže jo, chceme Říčany. Říčany, parkour jam, taky dobrá, docela aktivička. Jako super. Takže jo, chceme se s váma rozloučit, ještě jednou děkujeme za těch 200 odběratelů. Moc děkujeme. Hodně fakt moc. Ne, mega ceníme to prostě. Mega cením 200 odběratelů. Tak čus. Tak čau. Ty vole. Jsem tu tady. A jsou zase tady. Ty jsi skočil. Ty jsi skočil. Já si říkám, nebudem skákat. A ty jsi skočil, ty vole. Půjď vol! Půjď vol! Ty vole! Konečně jsem vykopaný, ty. Já jsem tady. OK, no problem, man. Čau. Ty vole, jsme to dali, kámo. Ty vole. Jo. Ty vole, my jsme to dali, kámo.